zajíváš, jo. Tak si ten Minecraft dřív, ty kok. Tak máš tam kočku, máš tam kočku. Tak si ten Minecraft dřív, ty kopte. To jako mělo být. Za 700 metrů odbočte doleva. A jeď se hodí. Zajíváš, jo?
Debil ne, ty vole, co si jako myslíš? Debile. No další, ty vole. Chceš, aby tě někdo sejmul, ty idioté? Úkolem nové slovenské vlády. Dobytek jsem tady, nejsem dobytek. Čau, krávy! Tyhle, počkej, oni byli až za plotem, nebo se mi to zdálo? Nezdálo, ne? Barbie, ty lidi se na to nevěděli, to jsem to nevěděl, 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 to jsem to nevěděl